A to půjdeme na ten problematičtější, no. A to jsou ty, to je to vězení. Ale máme dobrý hadry a máme zadarmo, nemuseli jsme je kupovat. Takže pecka. Jsem člověk, co spoilery jsou mu jedno. Já jsem nadšená stejně pořád, to je super. Asi to tím, že některé dokáží stále hrát pořád dokola a vždy jsem z toho hodně happy. Ideální stav. Ideální stav. To mám spuštěný, že jo, doufám. Jo, mám. Tis a ladder. Shall we see where it leads? We ought to put it to good use. Jde to. Tady z té střechy to jde. Ale jak to nevím. We've arrived, I see. Jo. That's a relief. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. How fared your mission? Was there aught suspicious to be found in the Queen Regent's office? Yep. This scrap. 'Twas part of a letter, and from Batal no less. This alone can prove little, but 'tis clear that Deeza's schemes run deep. To think, Deeza's actions have weighed even on the mind of her own son. Tis a surprise, but a welcome one. Zapomněl, že to musím odklikávat, čete. Deeza is the doting mother before the Regent King. If Regent King Sven is willing to aid us by drawing Deeza's focus, we may be able to gain more useful information. You have done well, Your Majesty. Though I am limited in the aid I'm able to offer, I bid you, take this. What could the Queen Regent be plotting? Okay. Text on je dobrý. Oh, very peculiar. Parada. Phases. Now there's a name to remember. Ten ještě furt tady není, ne? We've come all this way, only to find ourselves unawaited. Perhaps our timing was awry. Teď teprve všimnul ty skulptury, to je cool. Let us visit an inn or make camp and set out again later. Jakože Horizon, jasně. To je super. To mi líbí. Tak jo, tohle máme. Teď. Ornate box bude. Tohle vyřešíme. Tohle tady furt spíme, takže to je v pohodě. To děláme později. Melv se vrátíme. Kontakt nemusíme řešit. Tu maškarádu jsem minule posral. Ale ta nebyla problematická snad, takže to zkusíme. Jo. Dělat si špátek nad tím přemýšlím, člověče, no. Jakože asi fakt jako... Asi jo, protože já stejně... Tak jo. Máš pravdu. A hlavně stejně potřebuji nahrát těch 5 dnů, abych potom se změnil tu vocation, že jo. Takže vlastně jo. Tady nahoru. Co se tady píše? We are aware of the existence of several caverns whose depths extend across border. If you have cause to be developed, be sure to check which side of the border you are. Jasně.
Třeba škoda, že ty dopisy nepřidávají klóru, že jsou to spíš taky fórečky. What about you? Seems good evening, sir. I trust you fared all right on the road. Shall we get some rest then? Budem tak vyspinkaný, ty vole. Tak vyspinkaný. Tis dark out, but we mustn't let that dim our spirits. Tak. Step lively. Journey by starlight shall make for a nice change of pace. Feeling rested, I trust. A jdeme. Tak já jsem na ně vlastně nevím, jestli jsem zaútočil, ale prostě já stávám nějaká zase steltnout. If you must go off on your own, Jo. there's naught to be done. Ještě jedna věc. I only hope you'll return sooner rather than Ještě later. jedna věc. Tis not our place to hurry the arisen. Já si změním ten skill na chviličku. Na něco trošku lepšího. A to by mohlo pomoct. Vzhledem k tomu, že jsem jako rouk, tak by to... Nevím, snad to bude fungovat. Uvidíme, jo? Koukejte, četem. Ještě jednou. Sem. Greetings. Welcome to the here we conduct all manner of procedures pertaining to vocations. Tak, já potřebuji jenom přeekvipovat. A já jsem chtěl udělat to, že Shadow Veil dám na Gut and Run teďko. Když tak na to zapomenu, tak mi můžete říct, že bych to pak chtěl přeměnit zase, jo, ale uvidíme. Protože ten Gut and Run je fakt dobrý na velký potvory. Ale teď bych teoreticky tím mohl se steltnout. Do come again. Jdeme. Co to je za bohyni? We have found a material. Different combinations of materials result in different creations. Taky pak mohu vyzkoušet, ale já to nemám moc rád, to kraftění, no. Uvidíme. We shall remain here. Jo, víte tam, já jsem sám, no. To není hezké. Jo, je to tady, že jo. No a tady to bylo. A dál tady, nevím, co dál. Captain Brandt bade me allow you passage. OK. A teď můžu. A co mi říká ten quest? Co se že to je alarm. Z toho PTSD čete. Never should have taken this shift. OK, to dává smysl. Já myslím, že ne, ale OK.
No tady nikde není, ne, takže já jsem vlastně jako, jo tady je, aha, hned na začátku, OK. Já jakoby, jenom to přehlednout, třeba jako malou přehlednost, protože někdy mě vidí, někdy mě nevidí, OK. Reagoval jsem to odmítnutí víkendu s přáteli na chatě. Můj přístup k hrám se cca kolem 30 let rapidně změnil, tak 10 let možná více jsem neodmít jakoukoliv činnost, ať už sportovní, čím možnosti vyrazit někam s přáteli, přítelkyní. No jak mi to začalo zase crashovat i spuštění hry, tak už jsem začínal tak pinit, až jsem se začal i nadávat. To jsem to provedl. Naštěstí jsem to vyřešil, hra běží, jsem pohlcený a mám zase úsměv na tváři, to je dobře. First assess the field, then act accordingly. So tired. I can hit just about anywhere. Have you come to release me from this jail? Who are you? Aha! Then we are presented with 3 options. Either the law of our world that allows only one arisen has been upended, or Jesus arisen is false, or you are lying to me. Have you proof that you are arisen, as you say? Není na úplně dobře, čete. They say the arisen's breast bears a wound akin to the dragon's claw. Já jsem kozy jsme ukázali, OK. By that mark, Už to pomůže? tis true. This reminds me of a happening 148 years ago. During the reign of Regent Alphonse, a man named Crusoe appeared and claimed to be arisen. Je to nějaký odkaz na jedničku, čete nebo ne? Temky si čau čau, krásný večer, vítám tě tady. He went before the people, insisting that he, and not Regent Alphonse, was the true arisen, the one fit to lead them as their ruler. And what befell him, you ask? Ha! Crusoe was discovered to be a liar, whereupon his head was liberated from his shoulders on the spot. Tě zmátila, protože si uležel v celé, tak pohodička se odešli. Ne, tam jako, tam blbě, proto mě to právě štvalo tady ta část. Celkově ten stealth a to, kdy tady ty strážní na tebe reagují a nereagují, není přehledný. Já jsem měl takový jakoby shadow veil, což je prostě něco jako stealth, protože jsem rogue. A funguje docela dobře, jakože když jsem chodil kolem nich nic nedělali, nevšimali si mě, když jsem před nimi otevřel jako celu, tak najednou si mě všimli, začal mě kopat. To jsem vůbec nic nenamítal, dávalo to smysl, ale evidentně mě rozkopali milostné. Já jsem spadla na zem a na zemi si mě už zase nevšimli. Dobrou noc, Básu Gore. Děkuji moc krát, že jsi tady pobyl. Doufám, že jsi měl hezký den, že jsi tady pěkně odpočinul a kdybys náhodou měl čas, tak si tak stav skvěně i zítra. Zatím, papa, hezký sny. I dare say your arrival Come on, přesně. portends another beheading, but whose will it be? Escape? But why? Here, I spend my days perusing the code and deciphering old texts. I can devote all my time to my own interests. Okay. And I need not turn my ear to Deesa's absurd demands. 'Tis a paradise to me, this cell. That said, if you know of a place with a mountain of tomes I could delve into, I might rethink the matter. Tak jsem to zjistil, že mi to vyšlo na měsíc přesně. Tady mi skončil půl roku sub a začal jsem předplatné na YouTube. To mám Dark Runner. OK, děkuji moc krát. Díky. Přehazujte si to, jak potřebujete. Moc si toho vážím. Díky moc. To já vám doufám vždycky dostatečně děkuju každého videa. Tell me, does that ring any bells? I suspected as much. Then we are done here. Leave me be. Že potřebuji nějakou knihovnu. OK.
OK. Takže potřebujeme najít někde nějakou knihovnu nebo něco starého, kde je spousta knih a on tam s náma odejde. To teď jenom musíme zdrhnout. Tak jo. OK. Že jsem ten rouk, ty vole, nebo byl úplně v hajzlu. Já právě taky vůbec nevím, jak se to dá udělat s Warriorem. Zajímá mě to musí být strašný vomrt. Rubernisko, díky za kafíčko. Měl bych si dát ještě, no, ale... Tak, a teď tu maškarádu. Půjdeme zpátky, poprosíme, ať mě healnou a půjdeme na maškarádu. Tak, dobrý. Co Patrikův style pustí má? A ten nemá, Mak nemá žádnej heal. Asi ne, co? Zase to je super, že je spousty možností. Já věřím, možná budou nějaký itemy třeba, které by mohly pomoct, na které já většinou kašlu ve hrách, bohužel, to je taky velká chyba. Ale mám radost temky si, že to, ten počet vlastně jakoby těch lidí, těch členství na YouTube furt jako stoupá, což je úplná pecka. Lordemu Faku, děkuju moc krát za follow, vítám tě tady. Tak, to máme, jsme vylečení. Teď tu maškarádu a pojďme společně přemýšlet, jak na to, jo? Že já jsem minulý vybouch a budu na to dávat víc pozor. Jo. Approach the server. Okay, let's go. Tak, no to... Mayhap you'll learn aught of this scoundrel who would claim your title if you attend a palace masquerade. Jo. No to. We're off to Vernworth Palace, then. I'm afraid I cannot escort you beyond the castle entrance, Master. We will have to part ways till you emerge. Oblikneme si dalských hadrů, který jsem nakrad. Snad se nikdo nevšimne, že jsou kradený. I must ask you to comport yourself with the utmost civility while you are within the masquerade hall. Okay. Hey, A děkuju za follow na YouTube. A se tady nedá, tady autosave, Libor. Tady jsou takové jakoby... To je specialita tyhle hry, jsou takové jako dva savey. Jeden máš, kdykoliv se vyspíš v hostinci a druhý ti to tahle autosaveuje. Nic víc. Ale je to jakoby lepší v tom, že fakt čelíš těm konsekvencím, no. Tak, a teď musím dávat bacha, si domino totiž mysl. Prostě někdo šel tady po straně. Tady. Tady. To mi vyhovuje více, protože mám dost na práci a na streamu se dostanu nezřídka, je mi to jasný. Jinak za přeplatné mi přijde jako maličkost, pokud to pomůže dělat obsah, který mě baví. Rád tě podpořím, přijde mi logické přispět tvůrci, stejně jako si třeba platím lístky do kina. Děkuju.
Ne každý má tenhle mindset, já to vlastně jako respektuju, ale moc si toho vážím. Štěstí je vás hodně a díky tomu to můžu dál zatím dělat. Což je bomba. These masks are naught but a hit. Sometimes I wonder if I'd be better off a hermit. This is quite the time ever. What are you up to? Tak, a teď právě ten problém je, Everyone who dances with me complains of sore feet. musím najít prostě. Have you business in Batal? Then you... I'm a tad preoccupied just now, if you can't tell. Our first. These festivities are part and parcel of our... Got any tales to liven up my day? I pray someone asks me to dance ere long. Si s tou zatancuju. I do wonder who's behind the mask, but I shan't pry. I've no time for pointless chatter. Another ale can't make my I shan't let anything spoil. Looks like we both got some time on our hands. OK, jsme skončili stejně jako minule. Zatím. I would fain aid you if you are in need. Jediný detail divný je tenhle. Why, no. Pay me no mind. We who are gathered here are naught but nameless nobles. 'Twould be uncouth to inquire after another's identity. OK, teď právě nevím. Johnny, čau. Koupil jsem to na PS5, původně jsem doufal, že to pojede na Steamu Decku, ale asi tak za 2 roky pečů. Ne, na Steam Decku je to úplně nesmyslný. To jsem ti mohl i říct. To jsem viděl ještě před releasem, že to bude velice špatný. All this merrymaking is... Got any tales to liven up my day? You wouldn't want... If you've naught to say, I'd best be going. No a teď napadá vás tady něco? Je totiž vůbec nic. Všechno je prokecelý, jsem tady. Methinks I'll have a rest. My feet. Jako jediné, co mi ještě napadlo, je, že se dá tady jít. Že v hlavě, jak to, že God of War, Horizon Zero Dawn a tak dále jde úplně v poho na Steam Decku a to má 14 FPS. To je jednoduchý, je to fakt strašně debilně. To vychytaný, no. Dobrý večer, na Steam Decku by mohl jet první díl. No leda. Home, čau. Teď se někde dalo jít dál. Mě napadá, že to je jediný, co možná... Jsou 2 brány, jedna je tady. Dá se tady přejíst? Nedá? By přelezl sem? Ne. Mě napadá v té první místnosti, co jsi byl, že jsou tajné dveře. To právě jsem koukal, nikdy jsem nenašel. Tajná chodba byla v dungeonu. Tady už ne, no. Jakoby, hele, tajnou chodbou, já vám ukážu, kde to smrdí tajnou chodbou, jo, když tak dávajte pozor. A tajnou chodbou to právě smrdí... tady ne. Možná tady. Jenomže to mám jako co, mám to rozmátit, nebo jak já objevím? Pardon. Se tady prostě bojím. Jo, tak tohle to smrdí tajnou chodbou. A tohle smrdí tajnou chodbou. Nechá se nakonec pustit do prvního dílu, je to velice hezká hra, jo. Anastasia, čau. Jak baví pařbička? Tady jsme se vztekali hodně u toho... Některé ty questy jsou, když jsou založený na nějaké lidské interakce a podobně, tak jsou hrozně složitý. Co to dělá? Ale jinak mě to baví. Moc.
je to něčím úplně zase jiný. Mám pocit, že si jako rozšiřuju až skoro jako RPGčkový obozory, Anastasio. Consume it to recover health and stamina in full and cure all. OK, takže to je úplně full health. To taky umíme, jo? Tak to je cool. To jsem vůbec nečekal. No, taky ne. Já teda taky ne. A pokračujeme krasojízdě. Tak jsem se rozsmrkal. Jestli to ukládá, takže snad to nezabije. Dobrý. Well now, you're... What is it? Has something happened? We have it on good authority that a suspicious individual passed through here. We need to scour the area. Well, scour what we might. In here. Open up! Je ten bordel, ne? Akorát z druhé strany. You're dressed rather austerely for a patron. My humblest apologies, Lady Wilhelmina. We've had reports of an unseemly character in the vicinity, you see, and... Preposterous. I was out front till a moment ago, and I did not see so much as a shadow. Be that as it may. You are excused. Leave this place. Ere you invite our noble host's wrath upon yourself, I will summon you if aught is amiss. Pray forgive the intrusion. And what business have you here? In the nobles' playground? Hmm? You've the face of someone in search of a juicy morsel. Would you be looking for this, perchance? Cool. Come on, then. Keep pouring. Do you take me for some green lad who can't handle his cups? I'm your damned king, and a king deserves royal treatment. Of course, Your Majesty. Tell us, Your Majesty, would you prefer more drink, or shall we find some other way to amuse ourselves? Aye. Let's change things up. I believe I cautioned you to keep your drunken revelry in check. Ten zmrt, Lest co you tam byl. forget, these celebrations of your valor are but a pretense for more serious matters. I know. I do. It's just I get the poison in me and things happen is all. You need only serve as our false king until Sven becomes consul. Till then, however, you would do well to remember that your role demands a certain degree of dignity. I trust you understand your position, Your Majesty. Nay, I mean, as you say, I'll go and sober up. Why not remove yours as well? This is not the masquerade hall, and we now find ourselves quite alone. What say we dispense with such pretenses and speak openly with one another? Je to atmosféra skvělá, baví mě to. Je to super, tohle je skvělý. Říkám, ty vedlejšáky jsou fakt tragický, ty hlavní questy jsou dobrý. That will do. If you're discovered, yours won't be the only head that rolls. What is your purpose here, I wonder? If you came to learn of the Sovereign, then 'tis as you have seen. The man is naught but a ale-swilling pretender propped up by the Queen Regent. Of course, that begs the question. If he's a mere mummer, then where might our true Arisen be? You'd best go. I'll do what I can to help you make your escape. Takže není blbá, ona to ví, že jsme Arisen.
Doufám, že to něco bude mít, podle mě. As you can see, I run an establishment that caters to certain pleasures. Víme dokonce, jak se tam dá jít normálně. Můžete držet, aby jsem nešel do PS Store a nekupil to, ale počkám na tvoje další video. Obskuro, promiň, že jsem tak dlouho ti neodpověděl. Snad tady ještě seš, moc se omlouvám. Děkuji, že píšeš poprvé do chatu. Doufám, že se ti tady bude líbit. Mám radost, že tady i píšeš. Budu psát první dojmy, teda respektive budu dělat první dojmy, promiň. Asi zítra ráno, já si přistanu, od 9 tady pro vás budu streamovat, ale přistanu si a udělám první dojmy a jsem hrozně moc rád, už jsem tady říkal několikrát, ale jsem hrozně moc rád, že jsem je udělal dneska, protože mám některé věci, které mi tam jako vadí. Furt je to fakt dobrá hra. Nemyslím si, že by to byla 7 z 10, Johnny, jakoby myslím si, že by měl být o jeden bodík víc asi, jo, možná o bodík a půl. Ale ona je totiž vlastně jako trošku jiná. A já se podle mě i trošičku, jak jsem tady jako tiltil u toho, že jsem nechápal tyhle ty questy, já mám totiž pocit, že já vlastně si musím i naučit jako na ně jako nový mindset toho, jak ty questy jakoby vlastně dělat. Že je v pohodě, hold tady na streamu, to není tak rychlý, není to tak jako akční, ale to se prostě vysrat, protože mě to baví a chci to tady jako s váma hrát. Ale občas prostě budu bloudit a budu jako přemýšlet a třeba můžu to přehodit trochu na vás a můžeme to jako vymýšlet spolu. Stejně jako teď, jo, že jste mi poradili, hele, většinou tam bývají někde jakoby tajný chodby. To jako vlastně mi dost pomohlo, ale pak jsem to jako našel sám a najednou to funguje lépe. Takže supiš. A ono se to fakt jakoby mění, no. Je pravda, že zase jsem ještě viděl někde jinde jinou recenzi, slípře Johnny Rodriguezo, že, což je fascinující, protože většinou to hry mají jako sestupně, ale prej ke konci toho gameplay je to právě jako lepší a zábavnější. Že se to pak jako rozjede, protože vám některé věci vlastně jako kliknou. Teď mám trochu pocit, že jsem kousek předtím. A začínáte chápat vlastně, jako jak ta hra funguje, začínáte se v ní orientovat a nejenom vás jako víc a víc pohltí. Jako od DD1 udělali velký pokrok. Je to víc zajímavější, ta hlavní linka. Už tak jsem zvědavá, jaký bude konec. Zatím to vypadá, že to bude jinačí, konečně všechny média předtím, ale už se těším, až budeš hantit zlatý brouky na stromech. To budu muset. A jsem nasrnej. Leonko, víš, kolik jsem jich prodal, nebo ne? You're welcome to come and play anytime. If you escape with your life, that is. Know, however, that our services do not come cheap. Okay. Máme kartičku. A teď musím do prdele, ale nevím kudma. Děkuji moc za follow na YouTube. Nejde to vyskočit v oknem? Ne. Neříkej mi. Vypadá tudma, ne? Jo, to by mělo jít. O. Dobrý. My apologies for the wait. We grew further apart than I'd anticipated. Máme to! Ladislav multipass! Ale třetí patro ještě nemáme. Tam se musíme doslova proprcat. Bylo řečeno Izu. Jo? Šukáš prvním, druhým. A když šukáš často, prošukáš se do třetího. Dáme to. Děkuju za trpělivost, čete. Občas to tady jsem trochu těžší. Jako pokud si prodával je už takhle předtím, tak asi hodně. Ne, to bylo poprvý. Doufám. Takže korpora. Jo. Ano, ty jsou třeba nadobovaný úplně skvěle. Tak jo, skvělý. Vezmeme tohle. To máme. Tohle. Já dám spát do baráku. Protože mám určitý... Jo, nejdřív jdem za tím kapitánem. OK, nejdřív za kapitánem, pak jdem spát do baráku. Já mám určitý nápad, co budu dělat. Mám tam nějakou chvíli nahozenou tu AI češtinu, bohužel jsem se učil na základce i střední němčinu, i tak umím lépe anglicky než německy, hrozný jazyk. Já jsem se učil němčinu 12 let, Tome. A nevím vůbec nic. Asi pasivně bych dokázal rozumět, ale říct nevím už skoro nic. Protože já jsem původně z Mariánských Lázní, že jo, a protože to je turistické město,
kam jezdili furt vlastně jakoby Němci, tak tam to jelo, takže tě chápu. Já mě každou druhou, třetí, čtvrtou větu louskat, co je to za slovíčka. To má podobně, nebo tu AI nedává vůbec, tak tu AI češtinu doporučuji. Protože to je nějaká rychlá první verze, většina vět působí, jako by to byl profi překlad, jsem tam nějaká zkoumalenina, i tak hned pochopíš, co to chtějí. Tak hele, jestli jsi na tom angličtinu vlastně jako takhle, tak věřím, že to může někomu pomoct, no. Mě to vlastně spíš kazí ten dojem, protože já většinu těch slovíček dokážu. Některý mám výhodu, že se vás můžu zeptat. Ať zase nekecám. Takže pro mě je to vlastně vhodný spíš takhle. Nekeci, ty jsi z Mariánek, tam jsem vyrůstal taky. Od 3 let jsem tam byl, jsem jako narodil v Plzni a z Mariánských Lázní. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Hey, good. Děkuji za další follow na YouTube, boha jeho, tam to pěkně jede. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. A place with books likely to entice Magistrate Waldo, you say? Naught springs to mind, I'm afraid. Shit, neporadí nám. Kendrick of the Gracious Hand is versed in many things. Perchance he knows of such a place? Kendrick of the Gracious Hand, OK. To je super, že nás někam poslal. Já musím nad tím fakt přemýšlet, to je dobrý, to je zase dobrý, ty vole. Well. Ale nechápu, proč se vždycky loaduje. He is merely Disa's puppet then. 'Tis likely that he knows naught of her schemes, even were he to be removed. I suspect some other would simply be made to take his place. But if there's aught that compels my attention, 'tis this other man you mention. Phases, was it? Jo, to je ten, co tam stál, že jo, jenom a držel hubu. He seems a man of import, and yet I have never heard of him. Pravda. Pray, allow me to investigate this matter further. You've done well, Your Majesty. So the false sovereign, Queen Regent Disa, and this Phasus fellow jak to komentujou ty postavy, to je skvělý. It's quite a sordid trio, eh? I know not what to make of this. Tak, ještě máme jednu. There is much we ought to tend to. If I bear word from Regent Ken Sven, Your Majesty. He espied the delivery of a suspicious package to a man named Allard, a minister who happens to be one of the Queen Regent's staunchest and most powerful allies in the palace. From the pains he took to remain on scene, 'tis plain that Allard wished this delivery kept away from prying eyes. That alone is reason to suspect a connection to Disa's schemes. We must get the Regent Kin intends to call Allard to his chambers come nightfall. He bids you to use this opportunity to search the minister's chambers and see if there's aught to be learned. Je to další rouk akce. Your Majesty? Are you willing to undertake this task? I shall ensure that the door to the minister's chambers is open between midnight and dawn. Pray, use that time to infiltrate and uncover aught worthy of suspicion. This task is our responsibility. Okay. We must strive to see it fulfilled. Onward to Vernworth Castle. Nádhera, teď jsme to docela pohnuli. Takže tohle je jasně, tohle to musíme udělat. Začínám se do toho zase dostávat, krásně čete. Nám poradil někoho, za kým máme jít, já jsem si to nezapsal, já jsem doufal, že to bude tady. Jo, tady je to dobrý. Kendrick of the Gracious Hand. Ale kde je Kendrick of the Gracious? Jo, tamhle, už to vidím. OK. Tak jo. Tak zkusím za ním. Už je ráno. Zase chčije. No tady ty vole. About time we had ourselves a meal. No to je. Oh,
what I wouldn't give for a bowl of hot stew. Right, door's locked. That should do it. Ha, našel jsem zkratku. Haha. Jaký je progres? Davamire, dobrý. Prošli jsme si trošku peklem a jsme zpátky ve hře a už začínám to jako zase chápat. Ty questy v tom městě jsou trošku, nebo byly pain pro mě. Ale za chviličku budeme nejspíš mít toho spear, nevím, jak se jmenuje, prostě toho s tou holí. Máme i nějaké jakoby vychytávky pro ně už připravený. Mám docela dost prachu, takže já to pak plánuju hrozně jako nakotlit, uvidíme, jo. A strašně se na to těším. Tam tady ještě děláme nějaký jako hlavní questiároše. Teď hledáme Davamira, ne? Nebo jak se jmenuje? Bude tady vevnitř. Nějaký kněz. Jo, tady máte. Počkejte, se zeptám, jestli neví o něm. Ne, neví. Good day, sir. Není to tam ten umírající, že ne? Dobrý. To je dobrý, že nejste Davamir, pane. Tam to zlezu. Ale to vypadá, že to je ono, Gracious Hand. I thought you might like this, so I picked it up. Here you go. Kdo umírá, ty vole? Myslím, že tak úplně celá vypařila z hlavy a místo ní se nastavala angličtina, přesto jen vládám tak skvěle. A chvíli, kdy nahodím nějakou apku a učím se, jak tu apku přestanu používat, odpoří jsem bez hlavy. Já nevím, kolik je, ale to je normální, že čím jsi starší, tím se to hůř učí. Já vím, že třeba moje dcera, 11letá Tome, používá Duolingo. Takhle nahoru jí to jde docela ta angličtina. A existuje apka. Tam dostanu. Existuje apka, která je teda placená, ale teď doma používají. A to je normálně AIčková apka, s kterou se můžeš bavit anglicky. Ty si tam nastavíš jazyk, moje žena se baví s ní portugalsky. A ty normálně co říkáš, normálně konverzuješ. Nebo o počasí, nebo o hrách, nebo o něčem. A ona konverzuje s tebou a vlastně tě učí mít aktivní zásobu slov. To je boží. Tak, nějaký nápad, jak se tam dostat? Mrkneme. Zase nějaká fintička tady bude určitě. Tak nebudeme pozornější. Rozsekat to nešlo, že jo? Myslím si, že ne. OK, tak tím jsme si aspoň jistí. To je důležitý taky vidět, jo, občas. To bohatě stačí tohle. Takže tu doma ne. Tak druhou stranou. You have wronged me, and so yourself. Pardon. Zapřete, děkuji moc krát za follow, jdám ti tady. Zapálit taky ne. No, jestli máte nějaký nápady, tak házejte, jo, házejte, klidně. Tady to někde určitě podle mě je. Jako nemusí být tady, možná to může být zvenku. Mně napadá. Jo. Ah, a material. Useful things, these. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. A tamhle ne. Tamhle je to. Teď se nedá dostat dovnitř.
Počkejte. Nějak půjde. Jak se jmenuje ten pičus? Kendrick. To je on, ne? Well met, Sir Arisen. Might I trouble you Já jsem tak paranoidní už z toho, že ta hra má některé ty všechny důležitý NPCčka schovaný, ty vole, v podzemí za 3 nenápadnýma stěnama, ty vole, a 4 puzzlama a 2 drakama. Že automaticky prohnávám úplně všude. A tak teď si mě pěkně podala ta hra. Jako a nečekal jsem, že tady tak doprostřed toho kruhu. Dobře. Dobrý den. Many thanks. May Fakt hustý. fortune smile upon you, kind sir. Počkej, ale já bych potřeboval teď s tebou mluvit, že jo? Invited yourself into my company, I see. Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? Many thanks. May fortunes... hold on a moment, Sir Arisen. Perchance you would be willing to aid me with another matter. You see, one of the children we care for here at the Gracious Hand has gone missing. Jasně, ty mu pomůžeme, pak pomůže nám. Malcolm, his name is. He's a steady lad. I can't imagine he would have run away. This building's very old. It could be that he's found himself in some strange corner of it. Might I impose on you to search for him? What we need now is information. The question is, where to find it? It is no great shock to me. Takže jsme se tomu stejně nevyhli. Stejně tady budeme... Dobře. I have a rough idea of where our destination lies. Shall I show you there, master? You have our gratitude. Lead the way. Luka, jestli víš, ty vole. To je všechno, jo? Ingredients are plentiful hereabouts. Shall we see if there's aught to be found while we're here? To je taky ukrad, ty vole. Okay. Pardon. My greens a second. I'm quite sure I wasn't. Ox carts don't run so late. Was it a phantom then? I shudder to think. Malcolm. All he's doing of late is picking through rubble. Don't know why he bothered. Picking through rubble. Okay. Want me but a sliver of thy guiding light. Chaos in the world begins with chaos. Kde bude ten sráč? Was I lacking in devotion? Say, I've noticed you walking around questioning people, looking for information. If I were you, I'd pay a visit to the jail next, if you haven't already. The jail, co je jail? The place is full of unsavory characters, as one might expect, who've seen things ordinary citizens aren't privy to. I should know. I was among their company till To je jako jail, akorát jinak napsaný, nebo ne? Gaul. I know naught of value. Would that I did. Master? You don't look like much. OK, děkuju.
Got a fragment. The question said, do say you will go and see her. She's your best hope. She used to conduct research into sedatives and sleeping medicament for the army or in battle, so I'm certain she will. Okay. Tak to já nechci ty do vězení znova. OK, tak to asi zase skipneme na chvilku. Jsou taky strašný detektivky tady. Já si myslím, že určitě tady někde, no. To podlezlo to malý děcko tady. A prostě jsem v hajzu, no. Myslím tomu, že tady je nějaký jako vchod. Tady byl nějaký východ tady zvenku a tam nechci padat úplně, to taky je nebezpečné. Tak uvidíme. Oh, what does this say? A thorough perusal might reveal aught of interest. My head hurts just think what to do. I've no mother or father to speak of, you see. So the nice people at the Gracious Hand take care of. I wanted to get them a present to say thank you, and I thought a bunch of flowers would be just the thing. The problem is, I can't seem to find any good. You think you could help me? All I need is a bunch of Thank you ever so much, Arisen. I'm sure you'll find the prettiest flowers that ever were. Oi, Arisen! Have you brought me a bunch of flowers already? No ty vole. Easy. Oh, just look. Ty jsou ti neodstřelit, to bych mohl vlastně They're zkusit. the most beautiful flowers I've ever seen. Se dokážu rozhodnout, co pojedu. Máš 4 povolání, Jariku, na začátku, pak teprve přerotováváš jinam. These should say, would you mind terribly if I asked you another favor? See, one of my friends taught me a magic spell. It's supposed to let you meet whomever you like. Nekromancie se tomu říká, no. All you have to do is find a silver stone. No to nemá asi, no. Put it under your pillow and say the magic words. But there's the problem. I've been looking all over for such a stone, and I can't find one. Would you find a silver stone and bring it to me, Arisen? To mám pocit jako fakt, jako vymazy má pravdu, jo. Tady ten dialog. Nahoru dolů, jo. Ta hra má fakt svoje plusy, ale i minusy. Tohle Izu. Možná napiš i Strástovi, prosím tě, čas 7:53 dnešního streamu. Takže budu potřebovat možná do těch prvních dojmů. Tohle dialog napsala AIčko, to nemohl napsat člověk. To jako souhlasím s Mazem. For true. I knew I could count on you. I'll be waiting. Our next mission is to acquire a silver stone. Mayhap silver ore will serve. We can purchase it or mine it up ourselves. Oh, I can't find a silver stone. Okay. Já je nemám, já mám podle mě u sebe, takže to pak když tak můžeme udělat. Tady je ještě vykřičník, takže tady se dá ještě něco najít, podle mě. OK. Tak to budeme dělat potom, čete. Je to zase na dlouho, bohužel. Se vyspíme. To je ten náš barák. Je tohle? Nahoře. Apologies, Master, but I can't guide you there from our current location. Jsem trošku ztratil teď. Jo, to je náš, ale já ho znám z jedné strany, aha. Tohle je totiž ono. Jo. Tada, chápu. Or by měl být tady. Je tu?
Silver chtěla nebo gold? Silver, že jo? Tak jo, vrátíme. Je ta holka. Pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. No time to catch your breath. Tady byla, ne, někde. A simple conversation of... Oh, I can't find a silver To je právě možností double stone spear, za chvilku na to jdeme, nikde nespíme. Musím se vyspat několikrát. Oh, just look how it shines. Thank you. Say, aren't you curious who I want to meet? Well, I'll tell you. My mother and father. I don't even know what they look like, you know. Not to say I'm unhappy at the gracious hand, of course. But I'd really like to meet them. Even just once. I want to tell them how grateful I am that they gave me life. Oh, it's so shiny. Oh, hiya, Miss Daphne seemed pleased with our efforts. Mayhap we ought to pay her another visit sometime soon. Tak, jdem se vyspat. Indeed, you are correct. Několikrát. No tak, jo, to není X-ko, aha. A... I had a feeling you would not be here today, and yet still I set out to see you. More the fool I know. However, I do not regret my coming here. At the very least, this is an opportunity to pass on this package, which I hope I will be some small aid to you on the road ahead. Aha. Fairy Stone, ty vole. Aha. Vy tady dávají dopisky. Z monologu té holčičky člověku skoro trnou zuby. Právě, no. Říkám, to napsalo AIčko, to nemohl napsat reálně člověk, anebo to napsal totální psychopat, který vraždí holčičky, jakoby v Japonsku. Ještě dneska, nikdo o tom zatím ještě neví. I had encountered your majesty when I did. I feared that the nation would have been let down for spot the gratitude. I believe you more. Stoken off, okay. Steeled virtue, okay. Jsme přetíženi, když to pak musíme zase vysypat. Ale jdem chrápat. A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. No, vidíme teď, co dál bude. Good morrow, everyone. Off we go then. I don't know about you, but I am full of vim and vigor. Tak jo. Po nějaký 3 dny. Takže já se ještě jednou vyspím v hostinci a jdem. Tak, už se začínám vyznávat v tom, což je super. Už se začínám vyznávat, šel jsem špatným směrem. Ale jo, Tori, já jsem taky ten samý pocit, no. Jau. Co ten vliv jako postavy, který si zmínil na YouTube, odběr mám, pociťuješ ho nějak? Zatím bych musel mít 2 postavy, víš, jednu hrozně mladou a jednu starou. Myslím si, že ne, myslím si, že to možná maximálně někde bude, jakože cool feature, ale... Well met. Asi ne. You are come to Shakir's Inn. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost... I have no issue falling asleep, even... Někdo v chatu, kdo hraje, nemáte tušení. To mě zajímalo, no, čete, jestli máte tušení, že zvyk by ovlivňoval reakce postav, ale fakt si myslím, že ne, no. Tak. Máme uloženo. Tím pádem teď. Myslím, že ještě možná jeden den, ale uvidíme, jo.